Strana 44, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, co to dneska bude. Aha, pamětné sčítání a odčítání, ale dneska to uděláme jinak. Vždycky vypočítáme sloupeček sčítání, potom sloupeček odčítání, tak dneska to budeme střídat, jo? 933 plus 38, takže s rozkladem pěkně. 933 plus desítky 30 plus jednotky. 8 933 plus 30 963 plus 8 takže přes desítku plus 7 plus 1 971 tak a to samé na odčítání 561 minus a teďka ty desítky 34 30 minus jednotky 4 tak 561 minus 35 301 tak

881 minus 53, takže minus 50, 831 a minus, minus 3, bez 1, 830, bez 2, 828. Tak a teďka ty poslední opravdu v hlavě. 243 plus 48. 243 plus 40.

minus bez sedmi jsem na 140, bez jedné 139. Tak a teďka jeden příklad úplně sami. Jeden od sčítání a jeden od odčítání. 664 plus 19, takže počítejte. Tak, tak a ještě přičtěte devítku. Tak a je to 683. A ještě odčítání pozor odčítání. Čili 473 minus desítky. Jednotky. Rovná se 425. Projí jistotu jako vždycky zkontrolujeme, jsou tady ještě nějaké příklady. No, zkuste je sami a já si myslím, že už jste se opravdu zlepšili v pamětném počítání, v pamětném sčítání a odčítání do tisíce.